Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. A teď, dámy a pánové, přijde muž, který je pro mnoho generací velkým pojmem, a pokud ho někdo z vás nezná, myslím, že je důležité, abyste ho poznali, protože je to muž, který obstál v mnoha profesích a je symbolem pro mnoho generací v mnoha oborech. Pan Josef Zíma! Josef Zíma, původně herec, ale taky zpěvák, ale ono u vás říct taky je trošku blbý, protože některý vás považují jenom za zpěváka, možná ani nevědí, že jste jaksi byl tak intenzivní herec, některý říkají, že jste král dechovky, to jsou zas ty, co nevědí, že jste zpíval swing asi. No tak ono je to, když jsem mezi herci, tak říkají, že jsem mezi nima nejlepší zpěvák. Ano. A když jsem mezi zpěváky, tak jsem zase nejlepší herec. Ale my tady máme takovou ukázku, to se na to mrkneme. Když jsme udělali jenom takový krátký showreel, jak se dneska česky říká. Ano. To je z trošku dob dřívějších, vy si to možná vybavíte, ale... přece jenom říkat Magdaléno, světice z jižní ulice, jenomže já činu mám rád. Pojď se mnou, milí, do parku, ach jo, koupíš si cestou polárku. Ach jo, k čemu polárku, když jsi chladná jak led, obejmu tě a nastydnu hned, přesto polárko rád tě mám. No ne. Přijď dnes, polárko, večer k nám. Mě zajímavé. Jedna věc totiž jistá je. Ten zub trošku. No, no, není to. Že jednou roztaje. Tap, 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 rap, tap, rap, tap, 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 barab, rap, tip. Tap, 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 garab, tarab, rap, tap, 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 tarab, tarib, rap, ta, la, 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 tirib, rip, tiu, turu, la, la. A 10 minut na to hned, já beru svoji kletbu zpět, já beru svoji kletbu sám na sebe. To jsem neviděl nikdy tohle. Ne? Ne. Já, je tam nějaký člověk, i mi dost podobnej teda. No, ale to nejsem já. Ale jste, jste. Teda mě zaujalo, jen tak mezi náma chlapsky, tam na tom jednom, a to bylo z televize, no, že jo, je vidět, že máte jeden zlatý zub. Já mám takový pocit, ne, že tam ale, vůbec žádnej nebyl. A za ním je mezírka. Tak, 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 tak. Tak, ale to se tenkrát bralo jako ozdoba. Jo. Já nevím, já se ptám. Já jsem ale nikdy... Zlatý zub vepředu? Ne vepředu, tam vzadu. No. Ne, zevnitř se dává zlato, že takhle, jo? Tak si to pak ukážeme, no, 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 ale tam jsem si toho všiml, tak jsem si říkal, to tenkrát byla ozdoba, že jo? Že ne, má... ne, to byla moje nepořádnost spíš, jo, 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 že jsem, no, ale... jsem se bál zubaře jako každý. Jako každý. No. A my tady nemáme teda jednu z věcí, která vás definuje taky ohromně silně, a to je pohádka Princezna se zlatou hvězdou. To mám leze na nervy, že jo? Ale vy jste tam byl tenhle ten krásný zpívající princ. Ty ženský z toho byl úplně nemocný. Ona už tady to máme. Nakonec. Já vám to leze na nervy? Já vám leze. Já vám... Nedávno se mi stalo, že jsem vystupoval někde v Karlovej Vary odpoledne v amfiteátru v neděli odpoledne a hrál jsem, zpíval, tam byly moje krevní skupina diváci, co se mnou vyrostli a ano, zastárli, že jo. Ano. Ale měli tam taky ty malý mrňousy, ty vnučky a pravnoučky, no, ty tam muzika vůbec nezajímala, co my jsme tam dělali, že jo. Oni mají svoji. Akorát, když jsem zpíval tuhle písničku o tom prstínku z toho, z tohohle filmu, sprice, tak to je jedna holka, co tam lítala s tím míčem, tak se najednou zarazila, pustila to na zem, strčila do té vedle a pohá, Mařeno, poslouchej, to, co zpívá tamhle ten dědek do mikrofonu, to ve filmu zpívá princ. No. Ještě,
Vy jste musel mít zvláštní jaksi časy prožít v určitým období tady tom princovským. No. Myslím si, že je to něco, o čem nemám potuchy. Ale no, já si myslím, že dneska to prožívají to další a další, takový ano. To období, kdy neví, co se s nima děje. Byl by to zázrak, kdyby se trochu nezblmnul v té době, jo. Když mě zdravili na ulicích a babička moje měla, krásnej mi připravila krásný zážitek, teda babička mé ženy. Byli jsme doma na Vinohradech, já jsem byl na oné místnosti a najednou tam někdo zazvonil, děvčátka přišli pro podpis, stáli tam na chodbě a já byl tam. A babička přišla k té místnosti, zaťukala ta, Pepíčku, už seš hotov, tady jsou děvčátka pro podpis. No jo, no tak to tak. Takový to bylo. A možná, že se mi podařilo z toho nezblbnout, no. Ne, že myslím, jsem to nějak přežil. Jo, to myslím, že jste přežil dobře a úspěšně. Doufám. Druhá věc je, tak vy jste hrál v divadle desítky rolí, že jo? Hrál. Měl jsem krásný role, opravdu, když si vzpomenu třeba na, v té hře o lásce a smrti, že jo, kde jsem hrál s panem režisérem Radokem, který to teda se cvičil, se režíroval, tak to byla krásná, nádherná role Valého. S nyní, bohužel, nedávno jsme pochovali Ninu Jarankovou, která hrála moji lásku, moji partnerku, teda jevištní, s panem Sklenčkou. No tak to bylo něco, co... To jsou takový významný body mého života, který si pamatuju. No a je pozoruhodný, vy jste, že vaše paní, jak všichni víme, byla Eva Klepáčová. Ona to taky s váma neměla asi lehký, ne? To rozhodně jako ne. Jako s takovým hezounem aktivním. To rozhodně ne, ale my jsme měli tu výhodu, že jsme měli stejný zaměstnání. Jo. Jo, že ona byla v divadle, já jsem byl v divadle. Nedovedu si představit, kdybych měl takzvaného civila. Jo. Tedy osobu, která by seděla doma, třeba štrikovala a čekala na mě dlouhé večery, no to by nebylo přežití. To by asi nebylo přežití. No a pak vy jste měl období, kdy jste začal vlastně zpívat dechovku a tu zpíváte taky do dneška, že jo? Já nemám rád škatulky, když někdo řekne, já snáším jakoukoliv muziku, jenom ne dechnu. No tak to mně připadá, že to není dobrý. No že ale to... tak víte co, já zase nemám rád dechnu, no. Protože v komunismu se tak jako potom tlačila, že se předkládala jako taková, no nebyla nejčastěji v rádiu i v televizi, že jo? No. A víte, že právě moc ne. Ne? Já jsem chodil na ty zkusky svazu skladatelů, tam se hodnotila každá písnička, ať už to byla dechová, jazzová, swingová, jak každý museli tam všichni odborníci hodnotit. A tam třeba byla nějaká dechovka na place, tam ji klasifikovali a řekli, to je strašný, to je hrozný, to nemůžeme pustit. A pan Vacek, který tam náhodou seděl jako vážený autor, ten se tak rozčílil, že něco jim řekl, já už nevím přesně co, prásknul za sebou dveřma, přišel domů a napsal u stolu písničku Zůstaň tu s námi, muziko česká. A ty pánové už tady asi nejsou, ale ta muzika je tady pořád, protože já vím, že asi vy budete taky takový, že uznáváte kumšt dobrý nebo špatný. Ano, to a ne, do toho patří není pochyb. I ta, do toho patří i ta muzika. Ne, může být špatná opera a pěkná dechová skladba, ale že jo? U vás je pozorný, ale byste dělal všechny hudební žánry skoro. Dělal. Že jo? No tak jako asi každý herec... Populární hudbu, swing... Každý herec touží potom mít co nejširší ten rejstřík, no. Že jo? Tak já jsem se taky snažil. I v tom divadle jsem hrál záporáky, což byla vzácnost pro mě. Mě rvali porád do těch milovníků. No. Ale hrál jsem. Nakonec ten štětivec v té zelený louce, to je pěkný pacholek, jo, takový uchlastanej hajnej. No ale prostě... vždycky, nedá se prostě, toužil jsem vždycky potom hrát nádherný věci a toužil jsem potom i v té muzice, já jsem hrál i operetu, i když na to nemám. A vyvrcholilo to tím, že mě Karel Svoboda nabít roli v muzikálu Monte Cristo. Mm. A já jsem mu říkal, když to přines, ale Karle, to je na mě moc vysoko. Mm. Tam je opravdu, tam snad bylo Ačko nahoře. Aha. A já nezaspívám, já to nemám, prostě já nejsem tenor. Já jsem takovej nějaký... tmavší bariton, třeba světlejší bariton. No dobře, on mě nakonec ukecal, tak jsem to dělal. Jsem rád, že jsem to dělal, protože jsem si tam opravdu, myslím, i ten hlasový rozsah trošičku vylepšil. No, a
tento ošidné místo, které tam bylo, jsme trošku jako malinko zmákli. No, ale stejně nad Hůlkou jsem zpíval o terci, vejš? No, já nad Hůlkou. Jo, to je strašné. No, takže, ale jsem rád, že jsem si tenhle ten... To je asi tak nejpříjemnější pro mě spojení té muziky s tím divadlem. Kdysi i s pohybem, ale to už je moc dávno. No, kdy jsem udělal i pár krůčků. Choreograf Pepí Koníček, slavný choreograf těch veselých věcí, ten vždycky, já jsem mu říkal, Josef, já mám paměť na slova, já mám paměť na muziku, ale já si nepamatuju ty kroky. Ano. To mě můžeš říkat, ukazovat, ty tvoje holky, ty baletky, oni to chytějí hned, jo? A já nevím, já se musím furt ptát, jestli jí mám dát takhle nebo takhle. A on mi říkal, víš co, to jsme hráli nějaký muzikál americký v divadle ABC a on mi říkal, hele, víš co, ty budeš tady stát, budeš krásně zpívat, budeš dělat minimum pohybu a když tak jenom tak těma rukama nebo se otočit a oni budou kolem tebe tančit a tohle bude to vypadat výborně. No takhle. Uhum. No ale vy jste měl vždycky jednu věc, ta mě fascinovala, vy jste měl vždycky ten zářivej úsměv. Ale takový přirozený. Ale takový přirozený. No, občas jako... mi tvrdne, když mě fotografuju. Ne, ale vždycky jsem si říkal, ten člověk je tak rozářený, až je to napováženo. No, vy ne. Jste se vždycky usmíl, ale tak upřímně. Ano. Ne, je to blbý, když te... Já jsem šel po ulici, ve vodičkovi zastavil mě chlap a nějakej a povídal mi, pane Sýma, proč tak smutný, když vy se vždycky tak usmíváte. No. A já jsem mu říkal, kdybych se furt usmíval, tak jsem za blba, pane, ne? To by byl idiot, to přece není možný. No, ale vy to máte v sobě, když jste před lidma, že ten úsměv dostanete, ne? Co? No, ne, tady je to přirozený. Oni se smějou na mě, jak já se směju na ně. No, nemám s tím problémy, že jo? No. Jdeš to do toho fotoaparátu, růza. No a teď jsem koukal, že chystáte nějaký turné ještě s kolegama, velkolepý teda, no. Že jo? Co? Nebo to? To mělo tu turné původně být už teďka na podzim, před Vánocema, jo? Ano. Pak z neznámých důvodů, asi ekonomických nebo produkčních, se to neuskutečnilo. Překládá se to na březen, duben příštího roku. Co pak? Já vím, že tady budu. No tak to neví tam nikdo. Tam jsou sami stoletý lidi v tom. No, ty Ivetě je 85, ty Simonový. Kdo nám zaručí, že tady budeme? Já jsem říkal, vy jste velký odvážlivci, pane producente, že si tohle troufnete. No ne, ale já jsem koukal, tam máte být vy s Ivetou Simonovou. No, Eva Pilarová. Pavlína Filipovská, Karel Štědrý. Kahovec, Sodoma. No a tak, takovýhle lidi, no, jsou mladý. A já jsem koukal, že tam máte takový reklamní titulek, dohromady je nám 530. Myslím, že ještě trochu víc. Jo. No ale na druhou stranu, pánbu požehnej, ne? Že jako jste v takový kondici? Kdybyste věděl, jak ta Iveta se toho bojí, já ji furt musím uklidňovat. On říká, kdo se na tu starou bábu má koukat a mně se nelíbí tohle a já jsem vošklivá a já tam nepůjdu. To už je teď rozhodnutá, že tam nepůjde. Že ale to dělat bude nebude. Nakonec, když... A je všude vyfotografovaná. Že... Jo, no tak ale já myslím, že bude... Ale ještě mě řekněte, to mě trošku vrtá hlavou. Vy máte nějakou speciální životosprávu? Dokavať to šlo, tak jsem sportoval. A díky tomu mám obě kolena plechový. Jak plechový? Takže sportem k trvalé invaliditě. Ale jak plechový? Jako no dávali umělý, na to, to nebude plech, on to bude nějaká keramika. Ale já jsem, ale víte, možná zase na druhý straně... Možná plechový je standard a keramika je na příplatek. Abych to trošku zmírnil, možná zase díky tomu, i když to není zdravý, lepší je procházet se celý život, jo, někde. Ale snad možná i díky tomu, že jsem teda běhal těch 24 nebo 25 let. A vy jste 25 let tak běhal? Možná, že jsem proto ještě tady. Počkejte, takže nemůžu jenom si stěžovat, že mi to něco vzalo, ale možná, že i ten sport mi něco důležitý. Ale vy jste běhal dal. Jako ráno z domu nebo... No já jsem chodil, já bydlím vedle obory. Ano. Vedle obory Hvězda. No tak, no co mám budu říkat, mám pětkrát jsem běžel Běchovice. Vy jste běžel pětkrát Běchovice? No jo, a nebylo to tak špatný, jenom víte proč? Protože ty Běchovice byly rozkouskované podle kategorií. Tam byla kategorie od 20 do 30, do 40, do 50. A já jsem byl v té kategorii od 50 do smrti. No, jo. tak jste obsadil vždycky dobrý místo, a před, ne? A přede mnou, nebo před nám, jo, já byl tak veprostřed někde. A přede mnou tam byl ještě jeden pán, ten to běhal v bačkorách.
v těch kostkovaných na Přesku. Jo, ono jo. Už mu tenkrát bylo asi 80 a oni ho pouštěli vždycky 3/4 hodiny napřed, jo. Aby nepřekážel. Jo, aby se tam neplet. No ale, takže byste každý ráno běhal nebo večer? Ne, každý, já jsem tak chodil tak 2x, 3x do týdne, pokud ten čas. Jo. A pak jsem si rád zašel do hospody na pivo. Víte, jak to chutná krásně? No to věřím. No. A že jsem tak drzej. No. Kolik vám teď je, pane Zímo? Mně dobrých 2,80. Josef Zíma. Já se to čoknu, že? Ano, tam je pěkný.